Takže. Čak, bladím, já jsem pokud tam u další stream zase zde na Twitchi. Dneska budeme pokračovat v Dishonor. A já to nebudu dále obkecávat a jdeme na to. A pak mám Dishonor. Here. Hudbu a zapnu Dishonor. OK, zajímavý. Zkusme. A teď? Jdeme k hotelu. Temný zrak. No, tady. Tady nikdo není poblíž. Další pršlo? Ne. Konzerv. Tak, jdeme nahoru. Když to mám vzít furt ten. Dobrý, nevšel si mě. Musíme se tam dostat a konečně jednou provždy zneškodní. Let's go. Tak. To vezmeme tam těma stopkama, abych to viděl. Tak. Tak rychle, temný zrak. Mího jsem nende. Tam něco vidím. Tam něco vidí oko mé modravy. A vidí tam i něco víc. On má u sebe klíč. Vedle. Jída, on neříkej, že už zabil. Já mám pocit, že jsi zabil. Ale to jsem nezabil, já to zabil on, za to já nemůžu. Ježiš, určitě za to budu píkat já. Tak. Všem strážním důstojníkům upozorňuje vás, že Clavering Bulvar, který vede k Holgerovu náměstí, je až do odvolání uzavřeno. Na. Z důvodu zavraždění nejvyššího vševědoucího Tahadeuse Kabela, nejvyšší náboženského představitele v zemi. Lze nyní do jeho kanceláře vstoupit pouze s mým svolením. První kapitán Nathan Mortimer. Dneska tlačku.
Nic si neviděl. A dva je do hotelu. Pět. Jo, tam je. Zatím je vezmi a pak dole. Tak, a jdeme. Tady něco je. Let's go! A nikdo tu ani není. Co máme za kostěný amulet? Kolo štěstí dvě máme. Čili to jsou všechny amulety, co můžeme mít a teď se jen budu vylepšovat. Okay. Ok, to se mi nelíbí. Au. Ještě tu máme, než půjdem, au, do Goldenky, tak musíme sebrat ten poslední amulet. Dobrý, nevšiml jsem si. Ani ta věž. Přímo pode mnou, jak se tam mám sakra dostat? Ok, asi. Ok, všiml si mě. Au. Musím se nějak dostat pod to. Ale jak? Mince. Tady máme další mince. Dobrý, nikdo si mě nevšiml. Au. Nech se dostanu dolů, sakra. Nech se dostanu dolů. Zajímal by mě jeden dotaz. Jak se dostanu dolů?
Tak, tohle amulet, takže musíme najít ten druhý amulet. Který je pod nami, ale jak se pod nás dostanu? Jsme zase u té samé otázky jako před. Jak se dostanu pod nás? To je otázka. To je, oč tu běží. Tak. Samozřejmě, že jsem to přestřelil. Do háje. Tak jsem dlouho ale pek. Let's go. Let's go! Ne, a teď vážně, jak se dostanu dolů? Já nahoru vím, jak se dostanu, jak se dostanu dolů. To je otázka. To je, oč tu běží. Dunwall citizens, a mandatory whale oil ration is now in effect. Non-compliance is a punishable offense. For sale. Nikde nevím, kde by byl... kde by byla možnost se dostat do... Jako můžu to prostě programovat, a pak je to zabije, a já nechci je zabíjet. To mám jenom. Au. Takže znovu. Se pokusím najít, kudy se tam dolů dostat. Než je zabijou. Protože já nemám sebe menšího tucha. Ne, já prostě nevím, jak se tam dolů dostanu. Do háje.
Na do háje. Kurma. Se dostat. Kurma se sakra dostat dolů. Mám se kde dostat tam dolů. Že by? Let's go! A do háje. Milý Danieli. Stal jsem se geoložkou u Horizon Trading Company na ostrově Serkonos. Brzy se vydáme na první průzkum jižně od Karnáky. Neváhej s odjezdem dlouho. Slyšela jsem, že prý začínají zavírat všechny cesty z města a brzy už nikoho nepustí ven. Počkej na mě v Karnáce. Líbám ti, Alizen. Jdi, to seš ty? Ty se tu bereš. Takže ty tu někde skrýváš amulet. Jo. To jsme četli. Tady je ten amulet. Chybný mechanizm. Tak. Gentlemen callers don't come around like they used to. You took care of it for me, didn't you? That's nice. Move me to Golden. Nic si neviděl. Nic si neviděl. Říkám, že jsi nic neviděl. Kam jdeš, kam jdeš, kam jdeš, kam... Dobrý. Let's go. Jdeme dál. Tady už jsme museli brát všechny amulety, takže můžeme dál. Když si nechte mě.
Na vlastní verzi jsou posily všemi ostatními trasami, které umožní velké množství provedení tvého úkolu. Na domě hledej vzím si a na zemi krysy tunely, vodí příkopy a skryše. OK, tady jsou tři runy a amulet. Tak, jedna runa. Dvě z pěti. Let's go, to ani nevím, jak jsem dal. Tak. Kdyby to se dostat do... sem. To. Nepůjde to tudma? Nope. Tudma to půjde. Tam nahoře. All I can tell you is it's very heavily soundproofed. I'll leave the rest to your imagination. Custis is easier to manage. Some nights he just waits. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Jdeme za obchodníkem s uměním. Tak. OK, oh shit, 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 oh shit. Tak hledejte si mě klidně, jak chcete. Ty jde najdete. Už se vykašlu. Nenandeš. To jsem nechtěl. Ten je zap.
Já se pojedu právě co k jídlu. To tak vidím. Jsem tady zas. Dneska mi to nějak nejde. Want me to show you? My job. Get lost. Excuse me. Just trying to make a living. This whole place has gone to the hounds. What's that name? You don't nest, Tony. What's that, man? What will I do now? I don't know. Poukám. What do we do? Send a fleet to the continent. Burn the whole country down. That'd show them. Tak já. Things are bad. Could the city get any worse? Indeed, I believe so. Thank you.
Nebudu ho zabíjet. Co jsme utekli předtím? Jako? Jak si nevšimnu? Jsem přímo za ním. OK. OK. Tak to, že si mě nevšimli. Tě asi už na mě upozornil, co? To se jí trošku nevyvedlo. Jak se tam drží? OK, nebudu se ptát. Pa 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 pa.
Užívejte hromadný spaní. Žijí tam asi tak 6? Co to napadne? Kdo si čeho všiml? Je ten nahoře. Tam nahoře někdo je? Odkdy? I'll leave the rest to your imagination. Custis is easier to manage. Some nights he just waits in the smoking room upstairs and talks. It's funny what people will pay for. Okay. Tak. Tady se posaď. A dohaj. Au. Mm-hmm.
Let's go, jdi na balkon, ano, ano. Posadím na clean. Sedativě, úděvek vzdělání hry. Mladá Lady Amélie v zahrádce zemi. Vévodkyně neznám sice svět, který leží za zdmi této zahrady, ale nepleťte se do nedostatek zkušeností o strach. Nemyslete si, že nechci. Vyhýbala jsem se vám jen proto, že mě před vámi varoval. Vévodkyně Kalisy k sobě přitahuje růži a voní k ní. A proč vás přede mnou varovali, milá Amélie? Mladá Lady Amélie se k vévodkyni obrací zády. Myslím, že to víte. Příběhy o mém otci jsou stále oblíbeným námětem dvorských kleve. Vévodkyně Kali přistupuje blíže. A líbí se vám ty příběhy? Kdy mi to pověste, divenko. Jsem vaše přítelkyně. Mladá Lady Amélie zdrávě. Vévodkyně Kali, já... Ano, myslím, že ano. Jako malá jsem si schovávala příběhy prince Kalisara. Čítavala jsem je dlouho do noci. Vévodkyně Kali šeptají ducha. Já také. Mladá Lady Amélie se od ní nechává obejmout. Byl to opravdu váš otec? Vévodkyně Kali jí hladí po krku. To jsou jen povídačky Amélie. Příběhy, co mají podnítit fantazii. Mladá Lady Amélie hluboko dýchá. Vévodkyně, naučíte mě lípat? Vévodkyně Kali jemně vrní. No, co pak byste ještě nikdy nikoho nelívala? Z růžových keřů se vynoří zahradník Abiry, zakoktává se. Mé paní, přísahám, že jsem vás nechtěl špehovat. Odpusťte mi to, ale prostříhával jsem živý plot a pak už jsem si vás netroufal přerušovat. Vévodkyně Kali natahuje ruku. Odpouštíme ti. Ale za trest ti přikazuji, abys tu zůstal a šel blíž. Mladá Lady Amélie šokovaně se zlostně staží obočím. Ale to je přece sluha vévodkyně. Vévodkyně Kali je k sobě přitáhne. A také, že nám poslouží mladá Amélie. OK, zajímavé. Finally, I've been like this for 20 minutes. Your footsteps sound a little loud. Have you gained a little weight, Thunna? Not just like last time, understand? Slowly, and only trigger the shock at my command. Get it? And the safe word tonight will be retribution, let's say. You hear that, you stop. One shock out of line and you are out of a job. Oh, that's good. I deserve that one. Shall I tell you why? The Pendletons are here, right? Start with them. I cheated them. Robbed them of thousands. Oh, you're ruthless. Don't hold back. I'll tell you everything. The Pendletons' inheritance was worth hundreds of thousands at least. I told them it was junk. Retribution! Retribution! Oh, that was perfect. But it's all I can take for tonight. Call my servants. We're done. Okay. Let's go. We're done, I
said retribution! Now let me out! I'll have you whipped, you bitch! Počkej, uložil jsem to. Dobrý. Dobrý, uložil jsem to správně. Ne, neskočili se. Combination is 879. Take anything you find. I think I felt my heart skip. Let's go. Slug Joe. Slug Joe. Půjdeme za Slug Joe'em. What was that? I know you're somewhere around here. I hear YOLO! Počkej, mám jít přes východ provážené mosty? Tak pokryš. Dobrý. No tam nahoře, tam. Nejde sem. Dobrý, nejde sem. My se sem ještě jednou vrátíme. Doručení elixiru. Tady je týdenní zásoba elixiru. Řekněte těm svým dámičkám, ať to vypijou, ale šéf vzkazuje, že musíme dostat zaplaceno. Už žádný další dohadování. Crackstone. Shit. Když se přiznejte, kdo z vás má univerzální klíč Golden Cat? Ještě víš? Tak. A máme runu, let's go. Kolik těch runů máme? Dvě, takže ještě jednu a máme další schopnost. Pozišovaná Golden Cat. Úryvek z kriminálního případu, který se točí kolem Golden Cat. Vážený pane Arlofe,
Ujišťuji vás, že jestli nenajednete mou sestru, moje rodina vám i vašim příbuzným štědře zaplatí. Jmenuje se Patricie, že pokud najdete, jo, jmenuje se Patricie, tady je její podpis a všechno, co víme o tom, jak strávila těch pár týdnů v Denvalu, předtím, než mi přestala psát. Je tu ale ještě jedna věc, která je tak neuvěřitelná, že se mi moc nechce o ní zmiňovat. Dunval je jakýsi podnik zvaný Golden Cat. Myslím, že to jsou lázně, i když někdo tvrdí, že jde o nevěstěnec. Připadá mi dost nepravděpodobné, že by Patricie mohla mít něco společného s takovým místem. Ale svědomí mi nedá, abych vám něco tajil. Těsím se tím, než nám přestala psát. Mý bratrnec jednoho mého přítele tvrdil, že viděl Patricie, jak tam vystupuje. Zpívá a hraje na harfu. Možná, že to není důležité, ale prosím, prošetřete to také. A konečně, pokud dovět Trovan na nic nevyšetříte, vydám se na cestu z ostrova Marlis a sám ji najdu. Sám a najdu si jiného agenta. S pozdravem, Madison Canembry. Around, aren't you? They told me you were head chopped off and in the prison, dead, like mother. That seems like a long time ago. But you're not dead. Now we can leave. I have a plan. I almost got away twice. There's a special door to come and go for special people, and I'll show you. And if anyone tries to stop us, you can fight them. Okay, so jsem asi jít ještě neměl. Okay. OK. Jsem se mít ještě neměl. Když se mi vždycky podaří něco přeskočit. Tak máme univerzální klíč od Golden. Let's go. Kniha hostů v Golden Cat. Lord Morgan Pendleton a Loulia. Ježiš, já nemůžu. Slnovinová komnata. Pan Buntik a Betty, stříbrná komnata, druhé patro. Lord Krus... Ty Pendleton a Violeta, kuřácký salonek, třetí patro. Teď vím aspoň, kde jsou, ale my to nepotřebujeme. My teď se odsud musíme dostat. Máme univerzální klíč. My se teď odsud dostaneme, pak se sem vrátíme. No, to jsme tady.
A to jsem nechtěl. No a do píče. Tak. Jdeme za Slack Joelem. Numbers. I've been after this combination for months. If you ever need steady work, you come see me. Slackjaw knows a good man when he sees one. It's only natural that you'd be curious about what I intend to do with the Pendletons. See, the Pendletons got these rock mines. Hey, Vulcano. Hundreds of souls out there half a mile deep below ground. So I'm gonna shave their heads and cut out their tongues and put them in one of their own stinking mines. Then they're gonna see life from a different angle. Tak jo, cíl je zneškodněný. Let's go. Ty můžeme vrátit do Goldenky. Trošku to tam prolutovat, pozbírat ty runy a talisman a pak utíct s tou madam, naší dcerou teda. My vlastně můžeme jít tu, tam kudma jsme, kudví, ne. Nic, neřeš do píči. Kudma jsme přišli, můžeme. OK, tam nejdu. Můžu to konečně vyutit tady. OK, kolik jich tu je, sakra. Ani nevím, jak jsem ji proklouzl. Nech mě bejt. Au. OK. Ani nevím, jak se mu podařilo se bugnout do stěny. Ahoj, tam nahoře. Ne, tam vevnitř. Mhm. Tak jdeme hledat runu a amulet. Já tady jsme.
little girl dead? No. She's cute. Amy or Emily or something. She tried to escape. Somehow she found the VIP exit. Really? Yes, Prudence keeps it locked now, and she carries the only key. Why is she here anyway? Is she some niece of the Pendletons? No idea. They keep her hidden away. Okay. Let's go. Jak poznat truchlícího a co dělat? Mudivek ze zápisku doktora Galvanu o tom, jak správně nakládat s nakaženými morem. Jakmile začne oběť krvácet z očí, už jí není pomoci. Podle toho, co doposud víme, je v takovém případě smrt nevyhnutelná. Bude-li však dodržovat následující zásady, dá se omezit další šíření. Další šíření nákazy. Veškerý personál, který přichází do styku s takzvaným truchlícími v tomto posledním stádiu, musí pravidelně brát ochranné elixir. Za ty se považuje Sokolův elixir nebo Pierův duševní lék. Mužstvo jednu dávku denně, důstojníci dvě dávky denně. Také je třeba dbát na dodržování bezpečné vzdálenosti, a to buď pomocí dřevců nebo zápalných střelných zbraní. Na nakažených se totiž usazuje bodavý hmyz, kterému je nutné se vyhýbat. Po použití je třeba zbraně pečlivě umýt. Jakož i kovové kotce, klece či vozy, v nichž byly nakaženi dopravováni do deportačních oblastí, jako je například zaplavená čtvrť. Kniha hostů Golnicha. Pánové Morgan a Custis Pendletonovi se odhlásili v 19.00 hodin z důvodu jmenování Lorda Regenta. Amulet. Trvalý šíně. A jaký adrenalin. Co máme teďka nasazený? Zdatnost elixíru. Nepotřebujeme více střeliva. To skoro nepoužívám. Tak a teďka ještě. Let's go! Měnce jsou teďka moje. A doháje. Tak já se zatím podívám na ty runy. Já nepotřebuji, aby přišli do živo. Takže druhou úroveň nepotřebuji. Au. Yeah,
Ow. Nic šipek už nemám. Tak jo, můžeme jít zachránit naši dceru. Nejdřív to tady poberem. Co je tohle? Jo, to je mapa. Já nikdy ty mapy nevyužívám. I'll wait for you near the boat. I remember the way. Don't worry about me. Okay, a my můžeme jít teda rovnou na loď. They'll do what Granny says. I hear them laughing, but then they'll see what I can do. A do háje. Au. Au. No, ty jsi tu chyběl. Do piče. Alienská čtvrť. Úryvek ze krmního katalogu dunvalských výrobků z období před morem. Stará dunvalská whisky je nejen nejlepší svého druhu v celé vříši, ale je též důležitou kulturní tradicí mezi náročnými zákazníky. Ať už patří mezi vdělánce nebo prostý lid. Láhev tohoto moku mají ve svých kautách kapitáni, že se plaví po širém moři. Whisky najdete v navíc nejlepších restaurací a baru. I kristolští sedláci si mezi svou vyměňují lahve staré dunvalské, když se jim narodí zdravé dítě. Samozřejmě se najdou lidé, kteří s tímto názorem nesouhlasí a dávají přednost intelektuálskému pití. Jako je například Brandy z King Street nebo jiná značka z Morley. Ovšem objem prodeje staré dunvalské na začátku vlády císařovny Jeseminek Kaldvinové začal výrazně vzrůstat a očekává se, že tomu tak bude i nadále. Chcete-li se tedy pořád dobře napít? Neváhejte a ochutnejte starou dunvalskou whisky, která v dunvalských palírenské čtvrti, dunvalské palírenské čtvrti, vyzrála pouze pro vás. Au.
Tady už mě pro nás vám nebude. Ok, tak jsem to tak řekl. Měl jsem úplnou kokotinu. Poslova. To jsem si nechtěl, to jedno. Get him, Corvo. Are you both ready to go? Corvo, you must have worked wonders out there in the city tonight. I can't believe my old eyes. Jednu runu jsem nenašel. Jako vážně. Žádné zabití. Let's go. OK, OK, žádnou soklu jsem nenašel. A mince jsem nenašel. Ale ta jedna runa mě se rozešel nej. Emily není v bezpečné péči loyalistu. Je o ní tedy dočasně postaráno a ty se můžeš soustředit na ocení zbývajících spojení Lorda Regenta. So you did the business, did you, Corvo? I'm not one to speak against my betters, mind you, but if anybody ever deserved their fate, it was those Pendletons. What business are you talking about? Oh, I, grown-up business, girl. I mean, your ladyship. Forgive me. It's okay. I heard a lot of grown-up business at the Golden Cat. Oh. I should concentrate on piloting this boat. Young Lady Emily, I'm Callista. I'll be caring for you and schooling you while you're with us. Pleased to meet you. As am I. Would you like to see your room in the tower? Can I see it? Yes, you may. You'll get to see it all. The entirety of the Hound Pits. Good. I think I'll like it here. I'll go with Callista, Corvo. I'll see you later. You do not fail to impress. Armed with a blade, you've changed the course of the city forever. And with the Pendleton twins gone, our own Lord Pendleton will assume their votes in Parliament. In one night, you've done more than most men do in a lifetime. I need to speak to you soon. But for now, Lord Pendleton requests your attention. OK. Ask me for any gear you need. DJ Mečů. A nic toho nepoužívám. Bojová úspa. No, to se mi hodí.
Tak. Corvo, the Loyalist Conspiracy thanks you for your work. I don't know if I can. My own brothers. We never believed that you killed the Empress. It made much more sense that the Royal Spymaster, now the Lord Regent, was behind it, aided by some of his key allies. We spent a lot of money and exposed ourselves to great risk in getting you out of prison. But we did it because we believe that you're the one that can make the difference. Oh, and Havelock's looking for you. Do mě budete posílat od jednoho k druhému? Jako vážně? All right, my friend. Martin's devised our next move. There's a footnote in Campbell's journal that tells us the Lord Regent's mistress sat for a portrait with Sokolov, the painter and royal physician. He'll be able to give us her name. Sokolov lives on Caldwin's Bridge about half the time, out over the river. The catch is that I'm afraid you've got to head out right away while Sokolov is at his apartment on the bridge. Samuel can get you close to the bridge. But you'll have to find Sokolov. Bring him back here intact, and it'll enable us to make our next move. I can't believe what you've done so far. Escaping from Coldridge, taking down the High Overseer, recovering Emily. You make this old military man proud. That's it then. Tak jo. Jo, dobrý je to. Off to Caldwin's Bridge, sir. We'll get our sleep later. Jedem. I'm aboard when you're ready. Máš mu unést Antona Sokolova. Dvorního lékaře a ředitele Akademie přírodních věd. Tví noví spojenci se od nich chtějí dozvědět jméno milenky Lorda Regenta, která patří k jeho nejmocnějším urozeným donátorům. Sokolov má velký dům nahoře na Caldwinově mostě. What do you think, Corvo? Caldwin's Bridge. You
been in the city for years, but you lived in Dunwall Tower with the late Empress, so maybe you haven't visited the bridge before tonight. Something to look out for. See all them lights on the water? That's right. We'll be spotted for sure. You're gonna have to shut off their power before I can pick you up. Now, about bringing Sokolov back alive. He's smart. Maybe even smarter than Piero. Got the whole of Dunwall under his thumb with all that natural philosophy business. New technology, potions and the like. Seems dangerous to me. But what do I know? Here we are. I'll meet you at the arches under Sokolov's place when you're ready, Corvo. Assuming, of course, you've taken care of those floodlights. Okay. Okay, to jsou se na pozorování. Citizens and visitors to our city, by order of the region, the curfew is now active. No foot traffic is allowed across Caldwin's bridge until curfew is lifted. Attention all citizens, no pedestrian movement is allowed along Caldwin's bridge during this period. Curfew will end tomorrow morning at sunrise. Come a little closer. Come here, so I can slit your wrecker. Tak to přestanu mě hantit, když jsem popen, že? Afraid to fight, are you? Get back here. Come a little closer. Oh, hi. Ow. Take out his knife. Jaké to jsem dosti podělal. No nic, já to asi nemám dneska to nějak dát. Jsem čekal, že se při streamu to má trošku zlepší. Ne. Tak doufám, že se vám tento streamy byl a budu se vás těšit. A zase zítra, kolem 18. Mějte se zatím. Adios.